Ve Fortuna Lize je rozhodnuto o všem podstatném. Sparta se po 9 letech dočkala vytouženého mistrovského titulu a oslavy byly opravdu bouřlivé. Viktoria Plzeň se po protrápeném jaru tentokrát musela spokojit s bronzovou příčkou. Teď zbývá ještě zjistit, kdo se postaral o nejkrásnější trefu měsíce. Ještě než se vrhneme na nejhezčí květnové branky, je potřeba zjistit, kdo se stal vítězem posledního vydání gólu měsíce. Největší přízeň si vysloužil královéhradecký záložník Matěj Ryneš, který otrokům parádní pumelicí zařídil výhru v Brně. Hlasovat o nejkrásnější gól měsíce můžete pomocí formuláře na webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus. Pavel Šulc dal v nadstavbové skupině o udržení pouze jeden gól, ale stál za to. Jeho výstavní rána pomohla Jablonci v duelu se Zlínem k zisku důležitého bodu. Václav Jurečka měl v závěru ligy formu jako hrom. Ve vršovickém derby byl hlavním hrdinou zápasu. Klokanům nadělil na cestu domů 4 branky. Plavšič. Ještě nabil Juroškovi, který to trefil dokonale. 4-0 pro Baník. Perfektní rána Jurošky. Jan Juroška je svátečním střelcem. Obránce Baníku se proti Zbrojovce dočkal teprve 5. gólu v kariéře. V lize se trefil po více než 3 letech a rozhodně má na co vzpomínat. Jan Vrátil letos nasázel soupeřům celkem 5 branek. Svůj gólový účet uzavřel při duelu v Plzni, kde sykně pomohl k vítězství 3-1. Lukáš Haraslín má vytříbenou kopací techniku. V derby se Sláví otevřel skóre parádním přímákem. Ondřej Kolářovi svojí dělovkou nedal moc šancí na úspěch. Václav Jurečka si v nadstavbě dělal ze soupeřů trhací kalendář. Své gólové přednosti naplno rozvinul i v duelu s Plzní. Západočeského rivala skolil 2 góly. Srdžan Plavšič je vyhlášený hračička. Proti Teplicím ukázal své technické přednosti. Krásným lobem pomohl Baníku k výhře nad Skláři. Adam Jánoš šokoval nadstavbě vyprodanou Letnou. Jeho raketa málem protrhla síť Kovářovy brány a Klokani díky ní vedli 1-0. Abdallah Něnk se s ligovým ročníkem rozloučil gólově. Krásnou trefou pomohl Teplicím k vítězství na půdě Jablonce. Na závěr ještě připomeneme způsob hlasování. Pro vaše tipy je připravený formulář na našich webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Plus.